Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 10. 35. 1. 60. 37. 70. 68. 36. 22. 13. 79. 57. 9. 17. 15. 14. 74. 59. 33. A číslo 64. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 5, 2, 6, 7 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.